Dobrý den, přátelé naší kulinářské akademie. Tentokrát si spolu připravíme kotlíkový buřtguláš. Jdeme na to. Postupně budu přidávat tyto suroviny. Doufám, že nespadnu do ohniště. Sádlo nechám rozpustit. Do rozehřátého sádla dáme nakrájenou cibuli. Restujeme do sklovata. Cibuli máme zarestovanou. Přidáme nakrájen česnek. Jako další přijdou sekaná rajčata. A zaprášíme mletou paprikou. Samozřejmě, přátelé, jsme u táboráku a tady nesmí chybět pivo. Pivo je k pití, ale samozřejmě ho můžeme používat i na vaření. Necháme krátce probublat. Přidáme červené fazole. Jako další přidám také buřty. Já už je mám dokonce opečené na ohni. To schválně vyzkoušejte. Dodá tu buřguláši naprosto fantastickou ohňovou chuť. Okořeníme pepřem a solí. Trochu kmínu a necháme provařit. Guláš máme provařen. Úplně nakonec přijde ještě majoránka. A teď už jenom promícháme a můžeme servírovat. Ještě pár buřtíků. Mám tady také trochu lahutkové cibulky a máme hotovo. Jako přílohu dáváme samozřejmě chleba. Je to naprosto skvělé jídlo uvařené v kotlíku, já už se těším, až si moc pochutnám a vám přeju taky dobrou chuť, až si tady to jídlo vyzkoušíte. Mějte se krásně. Líbí se vám tento recept? Na našem YouTube kanálu jich najdete ještě mnohem víc. Klikněte pod videem na tlačítko Odebírat.